Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 47. 46. 7. 39. 56. 27. 28. 20. 6. 67. 64. 8. 40. 24. 75. 29. 13. 57. 4. A číslo 42. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 8, 6, 4, 0 a 4. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci.